Čau lidi, tady Kafrman. Dneska si opět pokračujeme v Minecraftu tady s Ondrou. Čau. A kdybyste si všimli, což asi teď ne, tak mám novou ruku, což znamená, že mám nový skin. Ondra má taky, ale... Bohužel jsme si udělali nový, protože aby jsme měli skin, jsme si museli udělat nový účet. Takže naše věci jsme zase kompletně přišli. Takže pokračujeme zase od začátku, ale to nevadí. No, Já tady jsem mám s tím zombík tady. udělal podlo. Jo, a máme takový problém, že nevíme prostě jak to, a aby jsme šli vidět celý, takže pište do komentářů a hraďte nám a my budeme hodně rádi. A určitě, jestli byste určitě dejte like a odběr a my budeme strašně rádi. A bez nějakého zdržování jdeme na to. No. Musíme nějak získat jídlo. Tam jsou kostlivci, tam bych našel. Ale pojď, já nám udělám štít. Já. Jdu. Kde jsi? Jdou po mně zombíci. Kde jsi? Pojď sem. Já jsem furt na tom stromu. Tady. Na tebe, za tebou. Jo, tady. Pomoc. Tady? No, já jsem si ubral hápkami toto. Jo, vypadám dobré. No. Tak, na, to máš. Štítos a rychle s drhama. To, když dáš pravý tlačítko, tak se držíš, ale nemůžeš útočit. Asi chci achievement, prosím. Jo, počkej. Jo, takhle. Jo, vím. Jo, to je trochu zombík. To jak bylo rychlej? Dobrý, my chcípnem, tak pojď na rychle. Utíkej, creepo. O, Ne, ale když jsme jako zbytečně nejničili ten štít, tak radši už půjdem. Ale pojem jinam, já nechci znovu sem, já už tam najdu. Pojem tady takhle. Kámo, že tohle je zase nějaký tam. No, my jsme se spavili zase na začátku. No to se modlí, že ne, protože začátek se nám úplně nevyplatil. Ne, my jsme zase na tom ostrově. No, jdu. Jau, já mám malo hapek. Jau! Ty vás drhej. Kámo, já utíkám. Utíkej, já prostě běž někam do vody a zdrhni. Ale počkej, půjdem po okraji. Já teď jdu do vody a já jdu najít nějakou pevninu. Jo. A já jdu zatím tady takhle to. Hele, tam je něco s pískem. A to bude zase někde v písku, to... My už se nikdy nemusíme zabydlet, no, když bychom našli nějakou louku. Tady, Ondra. Počkej. Já zkusím... Želvy. Joha, jo, tady je několik želv, kamo. Jo, tady to je ostrov. No nic. Já už myslím, že si něco dobrého budeme mít, aspoň když se spawnem. Když se spawnem někde. Já teď hledám. Jo. No lidi, tak až někam to zas něco najdeme dobrého, tak se vám ozvem. Lidi, tak už jsme konečně něco našli. A... Trvalo o hodinu a půl, než jsme to zase našli. Ne, asi kámo. A prostě nám to strašně trvalo, tak doufám, že nám to aspoň lajkem takhle poceníte, že jsme se snažili. Kde jsi? Tady, počkej. Tady, počkej, stůj. Víš, jak je ta bezedná díra? Jau? Jaká bezední díra? Ježíš, kostlivec. Ty, ale ten kostlivec je fakt otravnej. Počkej, už jdu za tebou. Je tam, tě vidím. Je tady, čau. No lidi, tak doufám, že už najdeme nějakou louku, protože tohle fakt jako už hrozný, no. Furt nic nenajdeme. Ale jako teď jsme našli, takže velká pravděpodobnost, že to dáme. Tady v té propasti, pojďme do tamtoho biomu si ukrýt. Jo. Kákej, po stromách. Parkour. Je to nejde. Je dobrý.
Tohle se nám bude hodit. Tak tady blízko se zabitíme, když tady je taková oáza. Jo no. Půjdem na stromy jak Tarzan, ty kokos z džungly. Já jsem A spadl. to právě. Jau. Kamo tady zase písek a tak. Dobrý. Ale ono to možná bude nějaký mini ostrov, ale je to aspoň o něco větší než tamto. A počkej. Ale tady jsou další planiny. Já bych šel přes tu vodu zase. Já vidět tvoji jmenovku, já jdu za tebou, budu chodit dole. Já budem tam. A nebo furt tady zůstanem, půjdem tam. Počkáme než... Už zapadá to měsíc. Počkej, tak půjdem asi Kolik tam to tudy, bylo? ne? Tady tudy takhle. Jo. Ten No, já kámo. musím slázet. Já už Tomu chci tak. prostě vidět nějakou louku, protože mě fakt Já mám úplně ještě chybí. lepší Wi-Fi, takže už mě uvidíš normálně. Ne, Jo. že prostě budu takhle na vodě lítat. Mm. No prostě spíš chodit. No Pozor, doufám, Creeper lidi, je že... odolný oproti slunci. No doufám lidi, že najdem nějakou louku, no. Prostě jako. Protože, no tak tady to nejde vytrčet. Já když zabil ne- Creepera. No, stromy tu jsou. A ty vadí. Jo, počkej, kde jsi? Ty jsi mi utek. Ty jsi u toho creepera, viď? Je creeper, pomoc. Ne. Já jsem u ty velikánský Tady propasti. kostlivec, takže Trvené. nic. Jau, au. Já jsem u ty Ne, trvené. kravičky, tak já si vemu aspoň maso. No tak ne, protože... Já to slyšel. Jdu za tebou. Hoří, Tu jsem nevíš, tak. Vidím tvojí jmenovku, stůj. Jo. Ale jdou po mně. Čau. Jo. Já jsem mrtvý. Toto... Tak, tohle se nám bude hodit. Jo, hodně. Počkej, ovce na Tohle na postel. postel. Ovce na postel, vemte vlny. Mám jednu vlnu. Já chci červenou a ty si musíš najít modrou kytku. Já mám tady bílou ovci si zatím vemu. Ať to máme Tak půjít ničemu, rychle. musíme najít bílý. Počkej, pojď za mnou, pojď za mnou. Ne, louka! Jasně, že jo! Jasně, že jo! Jasně, že jo! Kámo, jo! Yes, kámo! Yes! A 3 ovce bílé, kámo, yes! Kámo, já jsem úplně šťastný. Kámo, yes! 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 Ale mám už... No, kámo, super. Úplně šťastný. Postele barvy. Kámo, někdy si dáme barák, ať už jsou jako lidi takový, jako že pak jsme našli barák. Sorry, větě mi vypadla. Vypadla mi Wi-Fi trošku. To vypadalo Wi-Fi, takže... Já jsem si teďka připomněl lepší Wi-Fi, no. Jo, ale ono vypadá jenom Kde Wi-Fi, jsou no ty, hoši. kde jsou ty ovce? Ovce, ještě jede tam šedivá. Šedivo nepatřím. Dej mi ty vlny. A jedna bílá tam je. Počkej, já si je Dej mi ty vlny. Jo, jo, jsem nechtěl, sorry. Já jsem A můžeš zapomněl. vědět kačkám. Tak jo, kolik je tý vlny? Potřebuji 3. ještě 2. Ještě 2 vlny, já jdu jenom, tam je jedna šedivá, jedna bílá. Jednou bílou vezmem. Ok, já jdu zabít. Nebo ty. Žero mi do. Tak já se jdu ještě najíst. Mám hlad. Jdu Tady je ještě pěkná chladu. louka, ale bude to muset pěkně se určitě. vybavit, protože ono to totiž je takový jakoby, jak bych to nazval. A je tu láva, let's go. Je tu prostě takový jakoby ten terén na prd, takže Jo, budeme já muset vím. upravit. No, hele, tam něco hoří. Tam něco hoří. Co? To je láva jezdítko, do toho bych ti nedoporučil Hele, skákat. já vím. Ale zabydlíme se asi tady, u toho stromku. Ale hodně daleko od té lávy, ale tady jsou prasata. Pojďme, Aha. to nic. Ale já mám tady domek, jo, já mám u toho stromu ten domek. Já bych udělal společný. Společně, tak jo, tak prozatím společně můžeme udělat. Akorát musíme trochu, já trochu Já s bych to větším, udělal, že bych tady udělal jenom stanoviště a vybíral bych si nějaký ještě lepší. já zvětším místo, Ondro, já zvětším místo, kdyby, já bys Tady viděl. prostě ten oheň a já se, lávy a já se bojím. Já Se bojím té lávy. Ale ty zatím najdi hodně dřeva a já tady zvětším místo. co pro Počkej, tebe, já to je ti pro dám, tebe já ti má. dám maso na pečení. Tam dej do čestek. Jo, tak jsem. Ne do čestek, ale do těch pec. Jo, tak teď už to Tak dělám víš. takovou dírku. Já jdu stavit dům, jo, už začíná za toho večer. Jo. Hele, já mám asi ten jeden. Asi jo. Tak dělám, nevadí, že takhle to bude? Jo, tak dělám takhle.
Tak. Styl, ať už je ráno. Tam je kostlivec. Budeme to hrát normálně. Jo, okej. Já jdu pro dřevo, jo. Taky. Jestli jdeš taky, tak jdeš. Já dám jeden. Tera. Kámo, já jsem těž hodně čas. Toho, sakra, Jo. písku. Kámo, reálně nebýt, kámo, já jsem rád, že jsem nezačal sérii bez tebe, protože to nejde v solech, prostě Minecraft. Jde to, ale hrozně. Jako jo, ale je to víc složitější a je to takový, chápeš, takový prostě, Jep. Chápem. tam je Já jsem málo ještě našel hlasů. uhlí. No lidi, takže jsme se rozhodli, že tady to celý zboříme a uděláme lepší barák. Takže já se jdu vyspat a uvidíme Protože se už ráno. máme, jakoby, už máme to, jakoby, jak se to řekne, písek, mám 3 staky a jdeme udělat až baráček, takže už Je. bude mít sklo. Tohle bych už Filipe natáčel. Ale tam je, hej oši, tam je systém. Slender, do prdele. Ne, já nechci být prostý. Pozor, To utíkej, jsem Ondro. furt do očí. No já jsem mrtvej. Ale ještě si jsem u postele. Koukej, když mu koukám do očí, tak on stojí. Jo. Nemáš se asi na něj dívat, ne? Počkej, jak tě chci ochránit. Já když mu koukám do obliče, tak nic. Koukej, jak mu koukám do toho obliče. Je. Edni. Mrtvej. Enderpearl byla. Ne. Kámo, hejčum, ale když mu budeš takhle koukat do očí, Já tak vím. prostě na tebe nezautočí, dokud se neteleportne. No slepička, Tak máme jako- nového mazlíčka domácího. No ale lidi, takže až to zbouráme celý, tak se vám ozvu. Jako, jestli to sem došáhne, tak jo. Jestli sem doskočí. Jestli se mu chce, bude chtít skákat. No. Teď dáme zatím pec. Teď bych přestěhoval ty věci. Jo. Tak už Já udělám to, zase nový česty. už to máme. A teď půjdeme na schody. Počkáme si Teď nepůjdeme na schůl, teď tady sem dáme někam ty česty. Jo, česty a postele. Já jdu okládat postel, jo? Ne, to bude nahoře. To bude nahoře. Dřevo potřebuji. Nejdřív tady prostě jen tak dáme. Potřebuješ ty- dřevo? Jaký sem dám dřevo, jo? Ne, tam nedávej dřevo, tam jsou jenom odpadky prostě. Jo. Tam dávám. Kdybys chtěl dřevo, tak mi řekni. A lidi, až uděláme druhé patro, tak se vám ozvu. Už je ráno, tady kostlivci umírají, pavouk pohoda, ale vidí nás kostlivec, ale já jdu někam spadl. O, to je jedno. Tam je creeper, já ho radši dám pryč, jo, aby nás tady nevyhrožoval. Hej, čau creeper! Souhaj. Mama štít. Ne, creeper. Tak vypni si štít, ne? Ne, to nemáš dělat, ty ho máš zabít. Aha, nevadí. A zombie, čau, brácho. Ale No, to bych si dobrý. dal ten štít, jo. Jo, No To si lidi, pravím tlačítkem se takhle bráníš. už je ráno, hele, Takhle už musíš půjdeme jet asi na a ty... takhle znovu zmáčknout. Počkej, hele, zatím běž dělat schody a já uděláme koberec, ne? Uděláme půlku červenou a půlku modrou, jo? Já to vždycky já se to snažím craftit schody přes. Udělej Takovou schody, tu já věc. udělám koberec, jo? Ať můžu taky něco dělat na videu. Ty krásu, to je hodně. No, Ale- ale já nevím, jak se dělá koberec. Troje? Jo, klidně, jak chceš. A potom děláme plot na tom. To udělám jinak. Okay. A to. No, takhle třeba. A potřebuje to nějakou Nevíš, foru. z čeho se dělá koberec, já vůbec nevím. Já možná vím. Takových
Kikíček, viď? Jo, musíš udělat zvony a pak Jo. kytky. Zvony a kytky. Jo, chápu. Určitě, úplně to chápu. Jo, ne, vážně. Prostě, jak se to řekne? Vím, jak to myslíš. Pro mě to bude trochu trvat, ale co bych pro vás jiného udělal? No co? Hele, ale může se stát lidi, že já budu hrát off-screen a dělat tady nějaký vylepšení třeba. Jo, to je taky pravda, no. Třeba uděláme takhle dvojitý patro a v dalším díle už to bude sestavený. Jo, třeba, no, taky. Třeba, ale hrozně málo mám čas poslední dobou, mám malinky čas. Já taky mám málo času, my někdy hodně krátkám. My už lidi píšeme závěreční testy. To píše každý, no, to chápou děti, který chodí do školy základní a i do jiných škol, třeba středních. Do hodně škol, taky musíte mít závěrečný, ne? To jo, doufám, že jo, nebo... No, jako já nedoufám právě, že, protože nechtěl bych úplně to, no. Ale to už jsme někde jinde, takže pokračujeme po Minecraftu. No, já se tady podívám. Kolik potřebuješ, kam na ten koberec? Koukej, já ti to ukážu takhle. A takhle to uděláme. A jak jsi to udělal? Počkej. Z čeho jsi to udělal? To je tady z toho? Ano, a musíš udělat ještě zvony. A co to je, já nevím. Takhle to prostě bude a jestli to dá dát i pod to. Pod to jde a musíme zničit postele. Tak nejde. Aha. A nic. Hej. Dobrý. To je nějaká postele, tak já si ji nechám. Ale super, já si tady vemu. A uděláme to přes celý. Nám se to buglo a máme dvojitou postel. Že jo, kámo? Já jsem si říkal. Já se radši nastavím spawn point. Hele, počkej, uděláme to celý. A jak to mám udělat tu kombinaci? Tak potom hnu, to se dělá jenom takhle okolo ty postele. Jo, ok. Já zatím já to nechám radši v čestce prostě. To je tam jeden z těch bugů, co jsem ti říkal. Jo, dám tam i tu postel, ať mám místo v inventáři. Tak. Hele, Ondro, necháme to na další video, já už fakt natáčím 42 minut. Tak to dáme do 45. Ok. Ještě lidi 3 minuty, jo? 3 minuty, 3. Pak? Ale počkej, když to se stříháš, tak to je nějakých 30 minut. No lidi, já jsem tam to sestříhal strašně krátce, no, takže bylo to na 6 minut, no, takže koho to... My vám řekneme takhle, budeme dělat videa prostě z Minecraftu, ale ono to zabírá hodně času, jak v realitě, tak i ve hře. Jo. No lidi, takže... Dneska bych to ukončil. Furt se omlouvám za to, že nevím, jak se to oddaluje. No nevím, no. Já jsem to našel na YouTube, ale já to mám úplně jinak. No, takže... Co jsem udělal? Jo, takhle. Oni ukazali, že takhle. Mama. A tady někdy by byl taková kamion. Jdu k tobě. No a nevím, no. To, co jste viděli, tak jen jsem něco zkoušel. Já už jsem stala, že se mi vypne to nahrávání a to by byla škoda, no. Dobrý, ale všechno funguje. No, Andra. Dobrý. Mě se bugla Wi-Fi. Jo, aha. Já už myslím, že tady používáš něco. Ale dobrý, tak všechno je čisté. No lidi, takže pro dnešní video by to bylo všechno. Jestli se vám tohle video určitě líbilo, tak určitě dejte like a odběr. A my se s Ondrou zatím loučíme a zatím čau. Čau.